Takže dobrý večer, dámy a pánové, vás vítám v Dominikánské 8. Vy, co jste přišli do sálu, i vy, co nás sledujete na streamu. Na dnešní přednášce vzácného hosta ze zahraničí přednášku jsme nazvali Hledání ztracené etiky míru. Tím milým hostem je pan Walter Lesch. Jehož ještě podrobněji představí Petr Štica, který bude dnešní večer moderovat. Jako obvykle bude asi hodina nebo něco přes hodinu ta přednáška, potom bude čas pro společnou diskuzi a dneska tu bude ještě se zvláštním bonusem, o kterém se dozvíte na konci. Takže ještě jednou pěkný večer a předávám slovo moderátorovi. Dobrý večer vám všem přítomným tady v sále a také všem, kteří nás sledujete prostřednictvím kanálu YouTube. Už více než 2 roky trvá válka na Ukrajině. Víme, že na mapě světa jsou také mnohá další místa, která jsou zasažena bolestí násilí, jako jsou například Blízký východ či Jemen. S realitou války je konfrontována také etika. V centru pozornosti etické reflexe týkající se konfliktů však stojí nejen etika spravedlivé války či její prvky, ale také úsilí o mír a ideál spravedlivého míru. Jak etická reflexe válečných konfliktů, tak étos nenásilí a úsilí o mír jsou dlouhou dobu pevnou součástí filozofické a teologické etiky. Tato reflexe v souvislosti s aktuální situací ve světě získala na nové naléhavosti. V této debatě se kladou nové otázky a objevují se podněty k novému etickému promýšlení, které bere vážně zkušenosti, ale zároveň nestrácí ze zřetele mravní hodnoty a etické principy. Na cestě promýšlení etiky míru na pozadí situace v současném světě nás v následujících minutách bude provázet vzácný host, který k nám dorazil z Belgie. Walter Lesch je profesorem morální filozofie a sociální etiky na Katolické univerzitě ve frankofonní Lovani, Louvain-la-Neuve. Ve svém bádání se věnuje zejména sociálně etickým tématům, jako jsou migrace, Evropa, politická či hospodářská etika. Zabývá se ale rovněž oblastmi, jako jsou bioetika a lékařská etika, či vztahem etiky a umění. Slovy experta v oblasti politické etiky ho editoři čísla Salve, které vzniklo v roce 2021 k tématu populismu, přizvali k autorské spoluúčasti na tomto čísle. Walter Lesch do tohoto čísla Salve přispěl článkem s názvem Teologie a populismus, střety a vyjasnění. Už tehdy se zrodilo a při dalších setkáních uzrálo přání pozvat Waltera Lesche do Prahy. Jsem velmi rád, že se toto přání dnes stalo skutečností a že Waltera Lesche dnes můžeme v Dominikánské 8 přivítat. Pro jeho přednášku jsme zvolili téma, jak už říkal otec Benedikt, hledání ztracené etiky míru, které, jak již zaznělo v úvodu, ve světle aktuální situace ve světě nestrácí na své naléhavosti, ba naopak. Jak už bylo řečeno, nejprve zazní přednáška Waltera Lesche k tomuto tématu, po ní bude následovat diskuze a po diskuzi potom Norbert Schmidt, vedoucí Centra teologie a umění, pozve potom také na tu akci, kterou avizoval otec Benedikt, týkající se křížové cesty. Jak přednáška, tak následující diskuze budou konsekutivně tlumočeny z němčiny do češtiny. Waltere, srdečně tě vítám v Praze a v Dominikánské 8 a těšíme se na tvou přednášku. In einen schönen guten Abend und freue mich, dass Sie zu diesem Anlass hier in diesen prächtigen Raum gekommen sind. Ich bedanke mich wirklich sehr für die Einladung nach Prag. Das ist wirklich ein ganz alter Wunsch, der dann irgendwann im vergangenen Jahr überraschend
Konturen, Annahmen und Wirklichkeit geworden ist. Und nach den wenigen Stunden, die ich in dieser Stadt verbracht habe, kann ich nur begeistert sein und freue mich auf mehr. Ich entschuldige mich bei Ihnen, dass ich kein Wort Ihrer wunderschönen Sprache spreche. Das bedauere ich sehr. Ich habe auf meinem Lebensweg nie Kontakt zu slawischen Sprachen gehabt. Man ist vielleicht nie zu alt, um vielleicht noch gute Vorsätze zu haben, das irgendwann nachzuholen. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám krásný večer. Jsem nesmírně rád, že jste přišli vyslechnout mou přednášku do těchto nádherných prostor. Jsem také opravdu velmi rád, že jsem mohl zavítat do Prahy. Byl to dávný sen, který se nakonec dnes stal skutečností. A po pár hodinách, které jsem v Praze již strávil, jsem naprosto nadšený a těším se, že z vašeho krásného města uvidím ještě víc. Omlouvám se, bohužel nehovořím ani slůvko vaším jazykem. Bohužel na mé životní pouti mě slovanské jazyky zatím zcela minuly, ale člověk nikdy není dost starý na to, aby nemohl učinit nějaká nová předsevzetí. Es gibt viele Situationen, in denen wir ethisch urteilen, eigentlich auch handeln sollten, aber vor allem Urteile fällen und uns für die endgültige Entscheidung nicht ganz sicher sind. Es gibt Denkbewegungen, die in der Schwebe bleiben. Es gibt in anderen Fällen nicht diesen Luxus eines ganz geduldigen Abwägens. Das wird uns buchstäblich aus der Hand geschlagen. Wenn wir mit Demütigungen, gewalttätigen Übergriffen konfrontiert sind, lebensbedrohlichen Attacken, dann bleibt individuell wie kollektiv nach einem ersten Erschrecken und der Schockstarre nur der Reflex der Ohnmacht oder aber der entschiedenen Gegenwehr. Es gehört zum verantwortlichen Umgang mit ethischen Prinzipien auf solche Notlagen, mit Szenarien für den Ausnahmefall vorbereitet zu sein und nicht zu verstummen. Und das sind die Momente, wo man in der Ethik an einem Scheideweg ist und Farbe bekennen muss. Ich habe Ihnen zur Illustration dieses Bild ausgesucht, dieses etwas absurde Bild für die Weichenstellung in der Ethik, wo Sie nach rechts oder links fahren müssen, wenn es keine anderen Wege gibt, und stehen eben vor dieser Herausforderung, jetzt die richtige Abfahrt zu wählen. Existují situace, v nichž eticky reflektované hodnotové soudy a normy jednání reprezentují pluralitu možných variant. Jestliže je potřeba věc ještě ujasnit a je dostatek času na dosažení konsenzu, mohou rozhodnutí zůstat prozatím otevřená. V jiných případech je nám luxus trpělivého zvažování doslova vyražen z rukou. Tváří tvář ponižování brutálním a život ohrožujícím útokům je po prvotním úleku a ochromení z šoku jedinou individuální i kolektivní reakcí reflex bezmoci nebo rozhodná obrana. Součástí odpovědného přístupu k etickým zásadám je být na takovéto mimořádné situace vybaven scénáři pro výjimečné případy a neumlknout. Tak to lze předběžně charakterizovat úkol etiky v podmínkách války, jejíž bezprostřední důsledky představují existenciální a politickou výzvu. V určitých chvílích si prostě etika musí přiznat barvu. Přivezl jsem vám tento trošičku absurdní obrázek, který ilustruje, že v určitém okamžiku je třeba nastavit výhybky. Die Friedensethik ist seit vielen Jahrzehnten in der theologisch-ethischen Forschung und Lehre als Arbeitsfeld fest etabliert. Sie gibt Auskunft über die Grundfragen zu gewalttätigen Konflikten und macht auch Vorschläge für Abwägungen im Einzelfall. Es ist nicht überraschend, dass die Grundoption eine für den Frieden ist und nicht für die Brutalität militärischer Gewaltanwendung, nicht der Frieden. Frieden braucht eine Rechtfertigung, sondern der Ausnahmefall der Zerstörung des Friedens und der militärischen Reaktion auf einen rechtswidrigen Überfall. Ethisches Nachdenken und Argumentieren ist das Gegenteil von Gewalt, weshalb sich die Ethik auch gerne das Image der friedensstiftenden Kraft gibt.
Dabei wird übersehen, dass Ethik nicht so unschuldig ist, wie sie sich gerne selber sieht, weil gerade ethische Überzeugungen im Laufe der Geschichte auch immer wieder Blutspuren hinterlassen haben. Das sind die Religionskriege, die nationalistischen, imperialistischen Herrschaftsansprüche. Nichts davon ist ohne den Versuch einer ethischen Rechtfertigung ausgekommen. Und das ist genau unser Problem im Umgang mit der Legitimierung von Gewalt. Etika míru je již po desetiletí pevně zakotvena v teologicko-etickém výzkumu a učení. Nabízí informace o základních postojích k válečným konfliktům a možnosti uvažování v krizových situacích. Není nijak překvapivé, že základní možností je jasná volba mírových poměrů a vystupování proti brutalitě použití vojenské síly. Ale není to mír, co je potřeba zdůvodňovat. Naopak výjimečné případy, kdy je mír ničen. A také vojenská reakce na protiprávní útok. Etická reflexe a argumentace je opakem násilí a proto se etika ráda pyšní imidží mírotvorné moci. Přitom se přehlíží, že pro prosazování morálního přesvědčení může mít blízko k hranici, kde začíná vražedné jednání. Evropské dějiny jsou přímo prosáklé krví náboženských válek a nacionalistických a imperialistických mocenských nároků. A nic neproběhlo bez pokusů využít etiku k ospravedlnění. Wenn man der Ethik nicht zu viel Vertrauen schenken möchte, kann man sich an eine andere Adresse wenden, wo auch professionell zu Fragen von Krieg und Frieden gearbeitet wird. Das ist die Politikwissenschaft der internationalen Beziehungen, die behauptet, werturteilsfreie Analysen zu machen. Und sie hat seit langem schon eine Unterscheidung ins Gespräch gebracht zwischen Idealisten und Realisten als den beiden Grundoptionen politischen Handelns, aber ganz besonders auch im Umgang mit Gewalt. Es wird als idealistisch angesehen, ein optimistisches Menschenbild zu haben und eine internationale Rechtsordnung immer schon vorauszusetzen. Das Gegenteil scheint ja der Fall zu sein, dass Menschen eben gewalttätig sind und dass die Friedensordnung noch errichtet werden muss und auch keine Mechanismen hat, die Gewalt im Ernstfall unterbindet. Realistischer wäre es deshalb, die destruktiven Kräfte ernst zu nehmen, von Anfang an mit zu berücksichtigen und den vernünftig auszuhandelnden völkerrechtlichen Rahmenbedingungen einer Friedenspolitik nicht zu viel zuzutrauen. Wir sind froh, dass wir sie haben, aber die Erfahrung zeigt immer wieder, dass sie nicht funktioniert und automatisch Frieden schafft. Pokud nebudeme chtít využít etiky, můžeme se obrátit i na jiné obory, například politologii mezinárodních vztahů. Ta tvrdí, že předkládá hodnotově neutrální analýzy. Přesto právě v této oblasti vzniklo zjevně hodnotící rozlišování mezi idealistickým a realistickým přístupem, tedy především k násilí. Za idealistické se považuje předpokládat optimistickou antropologii a mezinárodní právní řád. Je dobré, že ho máme, ale velmi často nefunguje. Mnohem realističtější je tedy mít od počátku na paměti ničivé síly lidstva a příliš nevěřit, že je možné vyjednat rozumné mezinárodně právní rámcové podmínky vynutitelné mírové politiky. Jsme rádi, že je máme, ale příliš jim nevěříme. Mit anderen Worten, das Ideal des Friedens ist brüchig, rissig. Ich habe versucht, mal in diesem Bild zu veranschaulichen, dass die schöne Vorstellung vom Frieden wie ein Blatt Papier entzweigerissen wird und darunter eben die blutige Realität von Krieg zum Vorschein kommt. Es hat selten Entwicklungen gegeben, wie das, was wir jetzt seit über 2 Jahren zur Kenntnis nehmen müssen und nicht nur anschauen, sondern auch handeln müssen und wollen. In Bezug auf den Krieg in der Ukraine, ein Ereignis, das so viele Verwerfungen innerhalb einer Fachdisziplin wie der Ethik hervorgerufen hat.
Ich glaube, ich übertreibe nicht, wenn ich das als ein kleines Erdbeben beschreibe. Es war sehr schnell vom Scherbenhaufen der Friedensethik die Rede, von den verheerenden Wirkungen einer Blindheit für die tatsächlichen Machtverhältnisse, von einer Täter-Opfer-Umkehr und von den Gefahren eines völlig weltfremden Pazifismus. Ideál míru je nesmírně křehký. Ideál míru je velice křehký, to má znázorňovat především tady tento obrázek. Jak vidíte, je křehký jako, a tenký jako papír, který se kdykoliv může roztrhnout a pod ním se vyjeví násilí a zlo války. Myslím si, že jen málo kdy v dějinách bylo možné zažívat to, co zažíváme už 2 roky s válkou na Ukrajině. A nejen zažíváme, ale musíme se k tomu i postavit čelem. Jen málo kdy ve vývoji se událo tak rychle v etice tolik změn jako nyní. V podstatě by se dalo hovořit o tom, že to je jakési zemětřesení a nyní stojíme před troskami dřívější etiky. Hovoříme o tom, že se obrátili role pachatele a oběti. Hovoříme o katastrofálních důsledcích slepoty vůči skutečnému rozložení sil a také hovoříme o rizicích nerealistického pacifismu. Im Fall eines Krieges zwingt der Aggressor den anderen Akteuren die Logik der Gegnerschaft auf, der Feindschaft und er diktiert das unausweichliche Eintreten in einen unheilvollen Konflikt. Und das ist eben das, was bei einer idealistischen Ethik nicht gesehen wird, weil wir naiv annehmen, wir können uns immer noch entscheiden, wenn das Schlimmste schon passiert ist, ist es zu spät, noch andere Weichen zu stellen, wir sind dann in dem Konflikt drin. Und das ist für meine Generation, die im Westen Europas aufgewachsen ist und von den Errungenschaften bestimmter Entwicklungen nach 1945 profitiert hat. Also ich würde mich, ohne dass ich das polemisch meine, auch als Profiteur des europäischen Projekts ansehen. Und gerade Deutschland hat sehr profitiert von diesem europäischen Prozess. Und das erklärt, glaube ich, wie groß die Unsicherheit war, wie groß das Erstaunen war, dass auf einmal Vokabeln wie Zeitenwende ins Spiel kamen, dass eben die Dinge völlig neu sortiert werden mussten. Denn es ist ja nicht so, dass die Kritik an vernunftorientierten Ansätzen der politischen Ethik nie geäußert worden wäre. Aber die Karten werden jetzt eben neu gemischt und erinnern auch an alte Theoriebestandteile, wie zum Beispiel der einer möglichen Rechtfertigung auch von militärischen Interventionen. Když dojde k válce, je to agresor, kdo vnucuje ostatním aktérům logiku antagonismu, neli nepřátelství a diktuje nevyhnutelné zapojení do zničujícího konfliktu. Ovšem toto idealistická etika jako kdyby neviděla, má pocit, že pořád ještě máme volbu, že jsme to my, kdo rozhoduje, ale tak to není. Pro mou generaci, která se narodila v západní Evropě po roce 1945 a která profitovala z Evropské unie jakožto mírového projektu a skutečně Německo bylo právě tou zemí, která z tohoto projektu profitovala snad úplně nejvíc, je to ohromný otřes. Vysvětluje to neskutečnou nejistotu, jakou pociťujeme v dobách, kdy se dokonce hovoří o epochální změně, pojem je Zeitenwende v němčině. Není to tak, že by nikdy v historii, že by kritika rozumových a konsenzuálních přístupů k politické etice nikdy nezazněla. Vždy něco takového zaznívalo, ale teď se skutečně nově zamíchaly karty a dokonce se uvažuje o nějakém ospravedlnění vojenského vedení konfliktu.
Ich möchte Ihnen für meinen Vortrag eine ganz einfache Struktur vorschlagen. Ich möchte laut darüber nachdenken, was passiert, wenn Leute wie ich über Frieden nachdenken und wenn wir uns dabei unterschiedlicher Sprecharten, verschiedener Modelle bedienen. Das wird den Vortrag strukturieren. Ich werde am Anfang einiges sagen zu der Klage über den zerstörten Frieden. Das ist das Motiv der Klage, wird der erste Punkt sein. Das meint nicht ein weinerliches Selbstmitleid, sondern die Benennung von Verlust und Bedrohung, also auch eine Trauerarbeit. Daran wird sich anschließen ein Nachdenken über eine andere Zugangsweise zum Reden über Frieden. Das ist die Ermahnung, Frieden wiederherzustellen, Krieg zu beenden. Und dafür werden Ihnen auch spontan viele Beispiele einfallen. Als nächstes wird es darum gehen, zu sehen, inwieweit diese spontanen Reaktionen von Klage und Mahnung auch in Argumentation überführt werden können. Und darauf aufbauend wird es dann abschließend darum gehen, ob man im Wissen um diese verschiedenen Redensarten eine neue künftige Konflikt- und Friedensethik aufbauen kann. Já bych, když přemýšlíme o etice míru, tak bych chtěl strukturovat svou přednášku takovým velice, velice přehledným způsobem. A sice podíváme se na různé řečové akty, které můžeme na toto téma aplikovat. Tou první figurou, to je postoj nářků či žalospěvu tváří tvář smíčenému míru. Tím není myšlená plačtivá sebelítost, ale spíš pojmenování objektivní ztráty a existenciálního ohrožení. Na toto navazuje další řečový akt, a sice nabádání, výzva k míru. V dalším kroku se podíváme, jak v návaznosti na tyto dva typy řečového aktu je možné přijít s nějakou novou argumentací etiky. A úplně na závěr, na základě této střízlivé konfrontace se pokusím nastínit obrysy nové budoucí etiky konfliktu a míru, která se poučí z chyb minulosti i současnosti. Kommt zu dem ersten Punkt, zu dem Motiv der Klage. Wenn wir mit der Welt, so wie sie ist, nicht einverstanden sind, haben wir Grund zu klagen. Und das ist mehr als irgendein Jammern, eine Verzweiflung, sondern es ist auch ein Gespür für das, was wir verloren haben. Und es ist auch ein erster Ansatz, darüber nachzudenken, was wir mobilisieren können gegen die Kräfte, die von Wut, Hass und Zerstörung getragen sind. Insofern ist es keine banale Redensart in dem Zusammenhang von Religion sowieso nicht. Da ist es ein ganz wichtiger Topos, dass Menschen klagen und auch einen Adressaten haben, an den sie sich wenden. Die Klage richtet sich an Gott und kann sogar sehr radikale Formen annehmen, mit Gott auch ins Gericht zu gehen und ihn über seine leidende Schöpfung, mit seiner leidenden Schöpfung zu konfrontieren. Dabei gibt es ein Problem. Dieser Gott wird von allen möglichen Seiten beansprucht, auch von denen, die Waffen segnen und die eben genau das Geschäft der Kriegstreiberei machen und davon profitieren. Aber es gibt eben auch andere Formen. Es gibt die Totenklage. Also es ist keine Banalität, dass im Zusammenhang mit Kriegen viel geklagt wird. Und das wäre ein erster Punkt, den ich mit Ihnen bedenken möchte. Was passiert, wenn wir dieses Motiv ernst nehmen? První krok, první řečový akt, o kterém bych chtěl hovořit, je nářek nebo také žalospěv. Když nejsme spokojeni se světem, nastává chvíle, kdy si stěžujeme, ale
to, co já mám na mysli, není nějaké plačtivé fňukání. Naopak je to naprosto rozumové uvědomění si toho, co ztrácíme, a zároveň i toho, co v sobě můžeme mobilizovat, jak bojovat se vztekem a se zlostí, která logicky na tu ztrátu následuje. Není to žádný banální řečový akt či figura. Objevuje se běžně také v náboženství jako žalospěv, kdo je naším prvním adresátem, když si potřebujeme postěžovat. Samozřejmě Bůh, takže Bůh je konfrontován s naším žalospěvem. Někdy může ta konfrontace být i relativně radikální. Můžeme při žalospěvu jít s Bohem i do sporu, konfrontovat ho s tím, jak nesmírně trpíme, a on to dopustil. Ovšem problém s nářkem je, že si jej nárokují mnozí. I ti, kteří vedou ozbrojené konflikty a války, i ti, kteří profitují z násilí, z násilí války a třeba obchodují se zbraněmi a podobně, že i třeba pak žádají o požehnání. Nejde o to tedy žalospěv a nářek jakkoliv banalizovat. Je potřeba si uvědomit, že to je to první, co nastane, jsme-li konfrontováni s válkou. Ich möchte Ihnen zur Illustration dieses Themas ein literarisches Werk präsentieren, das in Europa eine gewisse Bekanntheit gewonnen hat. Es ist die Friedensschrift des Erasmus von Rotterdam aus dem Jahr 1517. Da wurde der Text in Basel gedruckt. Und das ist das Ergebnis einer Verarbeitung von großer Frustration. Erasmus hatte sich die Dinge in diesem Jahr oder in dem Jahr davor völlig anders vorgestellt. Er hätte sich lieber aus Konflikten herausgehalten und war beteiligt bei einer Initiative, verfeindeten Mächten in Europa zur Seite zu stehen, sie zu einer Friedenskonferenz im nordfranzösischen Cambrai zu treffen. Aber, oh Wunder, die Konferenz wurde abgesagt. Die eingeladenen Politiker hatten keine Lust, sich dieser Debatte zu stellen und haben ihre Kriege fortgesetzt. Das war ein Jahr, das aus verschiedenen Gründen sehr brenzlig war. Das ist das Jahr auch der 95 Thesen von Martin Luther. Man wusste damals noch nicht, dass das ein Start sein könnte für ein Jahrhundert religionspolitischer Konflikte. Erasmus war bekannt als ein Vermittler. Er war in Löwen akademisch tätig, hatte seine Publikationsprojekte, war mit der Erziehung des künftigen Kaisers Karls V. beauftragt. Und in diese Situation hinein, diese Frustration, und das hat ihn auf die Idee gebracht, eine Klage des Friedens zu schreiben. Rád bych uvedl literární příklad takovéhoto nářku, který se stal slavným, a sice je to mírový traktát Erasma Rotterdamského Karela Páci z Žalospěv míru, který byl vytištěn v Bazileji v roce 1517. Erasmus jej napsal, aby se vyrovnal s ohromnou frustrací, kterou pociťoval. On se obvykle raději držel stranou politických konfliktů, avšak tehdy vkládal velké naděje do plánované mírové konference, která se měla uskutečnit v severofrancouzském Cambrai, ale nakonec se neuskutečnila, protože znesváření evropští panovníci nechtěli zasednout k jednacímu stolu a raději válčili dál. Tento rok byl ale velmi výbušný, tak jako tak, protože v tomto roce bylo vydáno 95 tezí Martina Luthera. Ještě se nevědělo, jaké konflikty, nábožensko-politické spory to v Evropě vyvolá. Do té doby byl Erasmus považován za člověka, který se spíše stáhl z politického dění, měl své publikační projekty, měl četné korespondenční kontakty, ale především se v Lovani věnoval výchově budoucího císaře Karla V. A právě v téhle situaci napsal svůj žalospěv míru. Deshalb schlage ich Ihnen vor, diese Klage des Friedens als ein Epochendokument des 16. Jahrhunderts zu lesen, ein bis heute irritierendes und faszinierendes Beispiel für die Möglichkeit
von Sprache mit Frustrationen umzugehen. Das macht Erasmus. Er personifiziert den Frieden. Er lässt Frau Frieden, Frau Pax persönlich auftreten, die Friedensgöttin, wie sie seit der Antike bekannt war, auch in der lateinischen Mythologie. Also der Frieden spricht sein Publikum an. Ein Zitat: Scheint es nicht der Gipfel des Wahnsinns, die vielen außerordentlichen Vorteile, die ich mit mir bringe, sich selbst zu versagen und dafür eine abscheuliche Hydra von Unheil aller Art herbeizurufen? Es ist angemessen, Verbrechern zu zürnen, aber können wir etwas anderes tun, als die von Furien Getriebenen beweinen? Spis Querela Pacis je dodnes znepokojujícím a fascinujícím dokumentem o epochálním předělu. Vlastně by se dalo říct, že to je epochální spis. A tehdy se již rýsovaly náboženské a mocensko-politické konfliktní linie. A co udělal Erasmus Rotterdamský, aby zpracoval tu svoji frustraci? On mír personifikoval. Používá postavu paní Mír, Pax, v podstatě je to v návaznosti na antickou a latinskou mytologii a nechává tady tu paní Pax, Mír, hovořit. A teď budu citovat, co ona pronáší k davům. Což pak není vrcholem bláznoství odepřít si mimořádné výhody, které přináším, a naopak přivolat ohavnou hydru zla všeho druhu, je na místě mízlost na zločince. Ale můžeme dělat něco jiného, než plakat nad štvanci fúrií? Es trifft den Charakter des Erasmus zumindest teilweise, dass er bis heute als ein Idealist, ein Pazifist hingestellt wird. Vielleicht auch einer, der sich in seinem Elfenbeinturm ganz wohl fühlt und sich den Realitäten des Lebens nicht immer stellt. Für mich persönlich ist dieser Autor eine unvermeidliche Referenz. Das ist einer der großen Namen der Löwener Universität. Und deshalb liegt es nahe, sich immer wieder mit ihm auseinanderzusetzen, sich an ihm zu reiben. Ich möchte die Gegenthese aufstellen, dass er nicht ein naiver Schwärmer war. Er hat ein Frühwerk geschrieben, das Handbuch des christlichen Kämpfers oder Streiters, 1503 war das schon. Und dort schreibt er eine Anleitung zu einer tugendhaften Lebensführung unter Rückgriff auf antike Vorbilder mit den Metaphern des Kampfes. Das wird oft vergessen, aber das gibt's ja bis hin in die biblische Literatur, in den Paulusbriefen zum Beispiel. Das ist ein spirituelles Ideal, kann sich sogar dazu versteigen. Das ist eigentlich genau das, was im Arabischen, im ursprünglichen Sinn der Dschihad meint. Also ein spirituelles Ideal der Anstrengung für die gute Sache, nicht für irgendetwas Verbrecherisches. Myslím, že minimálně částečně vystihuje Erasmovu osobnost, když je dodnes líčen jako idealista, pacifista, snílek, ale možná také jako intelektuál, který se cítí velmi dobře ve své věži ze slonoviny, který nedokázal čelit drsným větrům reálné politiky. Ale pro mne osobně on je ohromnou referenční osobností, velkou personou Lovaňské univerzity, podle které je potřeba se poměřovat. Ve svém raném díle Enchiridion Militis Christiani z roku 1503 vypracoval návod na ctnostný způsob života. Lze jej na základě antických vzorů popsat metaforami boje, ovšem nikoli zbraněmi vojáka, mírnými prostředky zvnitřněných ideálů. V podstatě jde o spirituální, ideální úsilí, o dobrou věc. Tuto charakteristiku křesťanského bojovníka známe vlastně už od svatého Pavla a lze ji také srovnat s původním významem muslimského džihádu jakožto duchovního ideálu. Der Kunstgriff dieser Klage des Friedens, ich werde hier einen ganzen Absatz streichen, ist ein Gedankenexperiment, in dem der Autor eben die
klagende Person, die Friedensgöttin, höchstpersönlich auftreten lässt. Mit dieser Personifizierung einer abstrakten Idee macht er das, was eben in der antiken Ikonografie auch schon vorbereitet war und ganz viele Darstellungen von Frieden eben als Person möglich gemacht hat. Erasmus hatte ein besonderes Anliegen. Er wollte, dass die Kirche seiner Zeit nicht für politische Absichten eingespannt wird. Wichtigste Adressaten der Rede sind die christlichen Fürsten, das war damals eher der Normalfall, die sich ihrer Verantwortung bewusst werden müssen. Nur eine konsequent gelebte Friedfertigkeit und Wohltätigkeit kann ein überzeugendes Beispiel sein und vielleicht auch Feinde des Christentums zum Nachdenken bringen. Ein Zitat: Wie aber verträgt sich das Feldlager mit der Kirche? Diese gibt das Signal zur Eintracht, jenes zur Zwietracht. Wenn du dich aber rühmst, ein Glied der Kirche zu sein, was hast du dann mit den Kriegern zu tun? Retorický nebo stylistický trik Querela Pacis je vlastně myšlenkový experiment, ve kterém autor nechává mír vystupovat jako personifikovanou naříkající, žalující postavu. Toto je v podstatě něco, co navazuje na antickou ikonografii, že je abstraktní idea personifikována. Erasmovi záleží na tom, aby církev nebyla využívána k politickým účelům. Nejdůležitějšími adresáty promluvy jsou křesťanští panovníci, to tehdy bylo zcela běžné, kteří si musí uvědomit svou odpovědnost. Příkladem, který by přesvědčil a inspiroval k zamyšlení i nepřátele křesťanství, může být pouze důsledně praktikovaná mírumilovnost a dobročinnost. Teď budu opět citovat. Jak se snese vojenský tábor s církví? Ona dává signál k jednotě, on pak je ve sváru. Jestliže se však pyšníš tím, že jsi údem církve, co máš společného s válkami? Am Beispiel des Erasmus kann man gut ablesen, ein grundsätzliches Problem des Sprechens über Krieg und Frieden. Nachher sind wir immer schlauer. Auch mit dem historischen Abstand können wir Dinge einordnen, die wir in der Hitze des Gefechts überhaupt nicht begreifen. Und deshalb ist es für uns als später Lebende einfach, auch einen Autor wie Erasmus zu kritisieren, der aber interessante Intuitionen hatte, bevor seine Welt immer mehr aus den Fugen geriet. Und aus unserer Kenntnis ist das ganze 16. Jahrhundert eine Zeit der Gewalt und des unermesslichen Leids, auch nicht zuletzt im Namen von Religion. Der verzweifelte Versuch einer Klage des Friedens ging ganz offensichtlich ins Leere und hat den Verstand und die Herzen der Entscheidungsträger nicht erreicht. Na příkladu Erasma vidíme, že je jednoduché být ex post chytrý, říkat si, jistě chápeme to, můžeme to interpretovat, ale Erasmus byl mimořádně jasnozřivý, on projevil neuvěřitelnou intuici v situaci, než se svět dočista vymkl z kloubů. So viel zu dem Motiv der Klage. Ich komme zu dem nächsten Schritt, zu der Möglichkeit der Mahnung, der Ermahnung. Und die ist, manchmal muss man sich das auch eingestehen, dass oft dann passiert, wenn uns nichts anderes einfällt, Ermahnungen ausgesprochen werden. Und die machen auch einen sehr großen Teil religiöser Rede in Sachen von Moral aus. Die Mahnung ist von der Klagerede nicht immer leicht zu unterscheiden. Wer davon überzeugt ist, die moralisch richtige Position zu vertreten, kann anderen ins Gewissen reden und Forderungen formulieren, die aber nicht immer und notwendig in ganz klare Handlungsanweisungen übergehen. Es handelt sich oft um Appelle des Unterlassens und viel seltener um Aufrufe zu einer positiven Vorgehensweise. Tolik tedy k nářku, obžalobě, žalobě. Přejdeme v druhém kroku k nabádání, k vyzývání. Německy pojem je Mahnung.
Je to velice důležitá součást náboženských řečových figur. Ovšem jazyk nabádání vůbec není snadné odlišit od žalospěvu anebo jazyka nářku. Ten, kdo je přesvědčen, že zastává morálně správný postoj, může promlouvat do svědomí druhých a formulovat postuláty, které ovšem ne vždy přecházejí v jasné pokyny k jednání. Jsou to především výzvy k ukončení, zdržení se něčeho a méně často pokyny, jak jednat pozitivně. Die Hilflosigkeit der Mahnrede hat einen erheblichen Anteil an dem schlechten Image der Moral in politischen Konflikten. Da sich alle Konfliktparteien in irgendeiner Weise auf ihre eigenen moralischen Evidenzen berufen. Ermahnungen sind glaubwürdiger, wenn sie von Instanzen kommen, die nicht unter dem Verdacht stehen, bei der Konfliktaustragung und der Lösung eigene Vorteile zu suchen. Religionen und deren offizielle Repräsentanten sind deshalb möglicherweise moralische Instanzen, denen eine vermittelnde Funktion zugetraut wird. Aber auch da sind wir desillusioniert, weil wir wissen, dass dieser moralische Kredit aufgebraucht ist, zum Beispiel wenn eine religiöse Institution wie die russisch-orthodoxe Kirche zur Legitimationsinstanz für den Krieg wird. Bezmocnost nabádání významně přispívá ke špatné image morálky v politických konfliktech, neboť se všechny strany konfliktu tak či onak odvolávají na své morální důkazy. Napomínání či nabádání je důvěryhodnější, pokud přichází od autorit, které nejsou podezřelé, že se vyvoláváním a řešením konfliktů snaží získat nějaké výhody pro sebe. Náboženství a jejich oficiální představitelé jsou tradičně považováni za morální autority, které ve zprostředkovatelské funkci požívají důvěry. Ale i tady nastupuje deziluze, protože tento kredit se vyčerpává, zejména v takových situacích, když se nějaká náboženská instituce, třeba Ruská pravoslavná církev, stane autoritou legitimizující válku. Und aus den genannten Gründen ist es eben nicht so einfach wie auf diesem Bild, dass man einfach einen Knoten in den Lauf einer Waffe machen kann und damit wäre der Frieden garantiert. Sie haben das bestimmt schon als Symbolbild gesehen. Es steht vor dem Gebäude der Vereinten Nationen in New York und ist an vielen anderen Orten der Welt auch symbolträchtig aufgestellt. Ich komme damit gleich zu meinem nächsten Punkt und zu der Frage, nicht leicht zu beantwortenden Frage, welche Kraft denn argumentative Rede hat im Umgang mit den Fragen von Krieg und Frieden. Dahinter stünde ja auch die Vermutung, dass man vielleicht Kriegsgegner überzeugen kann, davon neue Wege auszuprobieren. Z toho důvodu to vůbec není tak snadné, jako vidíte tady na tom obrázku, že se prostě na zbraň udělá uzel a je mír. A to prostě jako záruka míru nefunguje, ačkoliv tento obraz symbolicky známe z mnoha míst světa, například stojí před sídlem OSN v New Yorku. Tím se dostáváme k dalšímu bodu. A sice si musíme položit otázku, jakou sílu tváří tvář válce a míru vlastně má argument. A sice, jestli je možné odpůrce války nějakým způsobem argumentativně přesvědčit k tomu, aby změnili svůj názor. Man könnte auch sagen, dass wir den Mut haben müssen zu einer Moral der schmutzigen Hände, dass wir wahrscheinlich zu keinem Ergebnis kommen, wenn wir uns nie die Hände schmutzig machen wollen, wenn wir uns nicht in gewisser Weise auch schuldig machen. Das ist eben das, was oft aus ethischer Sicht ausgeblendet wird als eine Möglichkeit menschlichen Handelns. Es gibt eine Ausnahme, die in der christlichen Tradition, aber übrigens nicht nur dort, ein Lehrstück abbildet, anders mit dem Thema umzugehen. Das ist die Lehre vom gerechten Krieg, Bellum Justum.
Dalo by se říci, že se zde dostáváme k něčemu, jako je odvaha k morálce špinavých rukou. A sice je potřeba si připustit, že možná nedosáhneme žádného výsledku, pokud nebudeme mít odvahu si ušpinit ruce v určitých situacích. Což je myšlenka, která často bývá naprosto upozaďována, nebo zavíráme před ní oči. Což nás přivádí ke konceptu, který se v náboženské tradici vyskytuje rovněž, a sice spravedlivá válka bellum justum. Solange diese Theorie vom möglicherweise gerechten oder zu rechtfertigen Krieg vor allem in bestimmten theologischen Zusammenhängen tradiert wurde, wurde sie oft als etwas verstaubt angesehen und belächelt. Die Debatte hat neuen Aufschub bekommen seit den 1970er Jahren, als vor allem ein Autor das zu einem seiner Zentralthemen gemacht hat. Und da war es auf einmal wirklich ein bemerkenswertes Thema. Es geht um den amerikanischen jüdischen Philosophen und Politikwissenschaftler Michael Walzer, der in Princeton forscht schon seit sehr langer Zeit und der unter anderem bekannt ist für sein Buch über gerechte und ungerechte Kriege. Ich habe heute Morgen erfahren, das inzwischen auch in tschechischer Übersetzung vorliegt. Das Buch hat einen ganz bestimmten Entstehungskontext. Walzer war als junger Mann engagiert im Kampf gegen den Vietnamkrieg, hat sich später als Erwachsener über seine eigene militante Haltung gewundert, aber wollte verstehen, warum wir in verschiedenen Situationen auch verschieden reagieren auf die Möglichkeit von Krieg. Und er hat die These stark gemacht, dass es natürlich Kriege gibt, die fast einmütig als gerechtfertigt angesehen werden. Und das berühmteste Beispiel dafür ist der Krieg der Alliierten gegen Nazi-Deutschland. Teorie spravedlivé války se vyskytovala v určitých teologických kontextech i dříve, ale byla považována za poněkud zaprášenou. Nicméně úplně nová debata se kolem této teorie rozproudila od 70. let, a to zejména, když jeden autor toto téma zdvihl a začal se mu velice intenzivně věnovat, a sice americký židovský badatel Michael Walzer, který působil na Princetonu, který napsal knihu o spravedlivé a nespravedlivé válce. Dnes jsme o tom debatovali a zjistil jsem, že tato jeho kniha je dokonce přeložená do češtiny. Tato kniha totiž vznikla ve velice zajímavém kontextu, a sice v kontextu války ve Vietnamu, jejíž on byl odpůrce, a v pozdějším věku se podivil nad tím, jaká stanoviska mohl zastávat jako mladý muž. Každopádně se pokusil vysvětlit si, proč, anebo pochopit, proč v různých situacích reagujeme na válku různě. A také, zdali je možnost považovat válku za spravedlivou. Konstatoval, že ano, že jsou války, které zcela běžně považujeme za spravedlivé války. Příkladem takové je například válka spojenců vedená proti nacistům. Nach diesen drei Versuchen, also dem Nachdenken über die Klage, über die Mahnrede und drittens über die oft verzweifelte Versuche des Argumentierens, jetzt also schon in der Zielgerade ankommend, noch einmal die Frage, ob wir in der Ethik des Friedens, die uns abhanden gekommen zu sein scheint, immer nur alte Denkmuster wiederholen oder auch neue Wege beschreiten können. Und da gibt es ein Motiv, mit dem sich das sehr gut verdeutlichen lässt. Ich bin auch nicht der Erste, der diese Idee hat. Der Gegensatz zwischen Idealismus und Realismus, wie er von Max Weber mit seiner Unterscheidung von Gesinnungs- und Verantwortungsethik auf den Punkt gebracht hat. Nach seiner Auffassung wären radikal-pazifistische Träumereien typischer Ausdruck einer Gesinnung,
die allein dem guten Gewissen vertraut und Kompromisse kategorisch ablehnt. Verantwortlich wäre es hingegen, die Konsequenzen unseres Handelns nüchtern abzuwägen und sich nicht zu scheuen, manchmal auch unpopuläre Entscheidungen zu treffen, sofern sie langfristig zu einer besseren Friedenssicherung führen. Prošli jsme si tedy kroky od žalospěvu, nářku, přes nabádání, také možná zoufalé pokusy o argumentaci. A nyní se dostáváme k otázce, zda je opravdu nutné v té etice míru, která nám vlastně tak trochu schází, pořád opakovat staré vzorce, a nebo zda lze přijít i s novými přístupy. Jedním z těch nových přístupů, které se objevily, byl přístup Maxe Webera, který se zamyslel nad touto možností. Nápadný protiklad mezi idealismem a realismem se halí do velmi starého šatu, a sice do rozlišování mezi etikou smýšlení a etikou odpovědnosti, která se odvolává právě na Maxe Webera. Radikální pacifistické znění by pak bylo typickým projevem smýšlení, které důvěřuje pouze čistému svědomí a kategoricky odmítá kompromisy. Odpovědné by ale naopak bylo střízlivě zvážit důsledky různých způsobů jednání a nebát se přijmout nepopulární rozhodnutí. A to zejména, pokud by tato nepopulární rozhodnutí v dlouhodobém horizontu vedla k lepšímu zajištění míru. Max Weber hat ein sehr umfangreiches soziologisches Werk hinterlassen, das bis heute ausgelegt, interpretiert wird. Berühmt ist er aber vor allem durch dieses Begriffspaar, das ich eben genannt habe. Und das hat er zum ersten Mal verwendet 1919. In einem Vortrag zu dem Thema Politik als Beruf. Das ist auch deshalb kurios, weil es lange davon gar keine schriftliche, redigierte Fassung gab, sondern Vortragsmitschriften. Das sind diese manchmal schwer leserlichen Notizen, die Sie ja auch auf dem Bild sehen. Und interessant ist eben die Wirkung, die diese Idee hatte bis heute. Und als ein Beispiel könnte man anfügen, dass Politiker sich gerne damit schmücken. Auf dem Bild sehen Sie den deutschen Bundeskanzler, der es angemessen fand, sich so zu inszenieren mit der Taschenbuchausgabe dieses kleinen Weber-Vortrags in der Hand, als ein besonnener eben Verantwortungsethiker, der nicht seinen Gefühlen, nicht seinen Gesinnungen nachgibt. Weber se proslavil velice obsáhlým sociologickým dílem, ale skutečně se proslavil právě tímto rozlišováním těchto dvou různých etik, o kterých jsem právě hovořil. A toto rozlišení se poprvé objevilo v textu publikovaném v roce 1919, což je tedy velice kuriózní. Je to kniha, která vyšla na základě osnovy Weberovy přednášky na téma politika jako povolání. Dlouho neexistovala žádná písemná verze této práce, této přednášky. Existovaly jenom zápisky, tak jak to možná znáte a vidíte tady na obrázku, zápisky jeho ústně pronesené přednášky. A tady je na tom nesmírně zajímavé, jaký měl dopad tento text. Například politici se jim velice rádi pyšnili. Na mém obrázku vidíte německého kancléře, který se stylizuje jako ten osvícený politik, který vychází z etiky odpovědnosti a ne z etiky založené na svém vlastním smýšlení a emocích. Wie Sie an dem Datum sehen, das muss ich korrigieren, da war Scholz natürlich noch nicht Kanzler, aber er hatte schon vorher dieses Fotoshooting für den Spiegel gemacht und das Bild wurde auch immer wieder verwendet, um eine bestimmte politische Haltung zu illustrieren. Mit all dem Gesagten, ja, hat man irgendwie nochmal die traurige Bestätigung dieses Scherbenhaufens von Friedensethik, wenn wir in diese Sackgasse kommen, wo sich nur die Vertreter von oft problematischen Gesinnungen
denen gegenüberstehen, die ihrer Verantwortung Rechnung tragen, die aber je nach Standpunkt sich ganz unterschiedlich ausprägen kann. Und damit ist die ursprüngliche Frage, was eine verantwortliche Politik und Ethik wäre, auf dieser Ebene noch nicht beantwortet. Myslím, že musím upravit dataci tady u toho obrázku, protože tato fotka s Scholzem vznikla v době, kdy on ještě nebyl kancléřem, když se fotil k rozhovoru pro Spiegel. Ale ten obrázek byl potom využíván nejen v tomto časopise Spiegel, ale byl reprintován, aby se doložilo, jaký má Scholz odpovědný politický postoj. Jsme tedy v situaci, kdy stojíme doslova před troskami dřívější etiky míru a nacházíme se ve slepé uličce mezi těmi, kteří svoje jednání, svoji etiku odvozují od svého smýšlení a na druhé straně těmi, kteří své jednání odvozují o odpovědnosti. Ale jak skutečně odpovědně eticky jednat, to je otázka, která dosud ještě nebyla vyřešena. Ich komme schon zu meinem letzten Abschnitt, zu den Konturen, möglichen Konturen einer künftigen Friedensethik. Worauf könnten, sollten wir achten, um aus bestimmten Sackgassen, wie der eben beschriebenen, herauszukommen? Teď se dostávám ke konturám budoucí etiky míru. Jak opustit slepou uličku nebo možné slepé uličky, v nich jsme se ocitli? Und dazu gehört, dass wir in Europa, in der Europäischen Union mehr aufeinander hören, mehr voneinander lernen müssten. Der ganze Prozess der EU-Osterweiterung ist in der Tat in einer Weise vorgenommen worden, bei der viele Befindlichkeiten im Osten des Kontinents, im Westen nicht so zur Kenntnis genommen werden. Und deshalb lohnt sich allein die Lektüre eines Buches, das mich im vergangenen Jahr besonders beeindruckt hat, das von dem britischen Historiker Timothy Garton Ash, Homelands, eine persönliche Geschichte Europas. Und da können Sie wirklich Jahrzehnt für Jahrzehnt nachlesen, mit den Augen eines Zeitzeugen, wie sich jemand auf den Weg gemacht hat, auch hierher nach Prag, auch besonders im Gespräch mit Václav Havel, um Europa anders sehen zu lernen. Das Buch ist auch in tschechischer Sprache erschienen. Myslím si, že možnou cestou je, abychom si v Evropské unii vzájemně více naslouchali a abychom se od sebe vzájemně více učili. Celý ten proces rozšiřování Evropské unie směrem na východ byl bohužel doprovázen tím, že velmi často to, co cítili lidé na východě, lidé na západě ignorovali. A proto si myslím, že stojí za to si přečíst knihu Timothyho Gartna Ashe Homelands, která, pokud vím, vyšla i v českém jazyce, která nás provádí dějinami Evropy desetiletí po desetiletí. Je to vlastně příběh člověka, který se vydal na cestu po Evropě, aby v rozhovorech, mimo jiné i s Václavem Havlem, poznával Evropu a i její jinakost. Neben dieser europäischen Ebene gibt es noch größere Strukturen, die vielleicht eine Rolle spielen können im Bemühen um Rechtssicherheit. Die Bündniskonstruktion der NATO gehört aus meiner Sicht dazu. Auch die Entwicklung eines Rechts im Umgang mit Kriegsverbrechern, das ist einer der wenigen Punkte, wo weltrechtliche Strukturen schon existieren, auch wenn sie noch nicht über die Mittel verfügen, außer dass Täter wirklich ergriffen werden können und vor das Tribunal gestellt werden. Aber es gibt eben dieses den internationalen Strafgerichtshof in Den Haag, der ganz konkret nicht nur eine westliche Wertegemeinschaft verteidigt, sondern Menschenrechte von universeller Gültigkeit im Blick hat. Das kann ich gerade auch mit den Bildern noch illustrieren, eben mit dieser
schon sehr früh ausgesprochenen Botschaft an Putin hier von Vilnius aus groß plakatiert. Den Haag wartet auf dich. Und das ist ja irgendwie vielleicht ein auch naiver Traum, aber zumindest darum zu wissen, dass so wie Europa und wie die Welt konstruiert ist, im Grunde genommen der Platz für bestimmte Akteure der Weltgeschichte genau dort ist. Vedle té evropské roviny existují i jiné větší struktury, které mohou zajišťovat určitou právní jistotu. Například konstrukce spojenectví NATO, anebo také mě naplňuje nadějí to, jak se vyvíjelo mezinárodní právo ve vztahu k posuzování válečných zločinů a nakládání s válečnými zločinci. Takže máme celosvětové právní struktury, ty již existují, ačkoliv bohužel dosud to ještě nedošlo tak daleko, že by skuteční váleční zločinci vždy byli postaveni před soud a dostalo se jim spravedlnosti. Ale každopádně již existuje Mezinárodní trestní tribunál v Den Hágu, který může soudit válečné zločiny a nejde o to, že tam budeme hájit západní hodnoty, že tady jde o hájení nějakých západních hodnot, ale jde o to, že jsou hájena obecná lidská práva. Mohu to doložit třeba tím obrázkem. Obrázkem, který právě teď vidíte, to je plakát, který se objevil ve Vilniusu, a který oznamuje Putinovi, že na něj již čekají právě v Den Hágu. Je to možná sen, ale myslím si, že toto je konstrukce, evropská konstrukce a i světová konstrukce, která by mohla být východiskem. Und damit schließt sich der Kreis zu den Anregungen, die ich in meinem Vortrag in einer ganz anderen Epoche gesucht hatte, zu Beginn, nämlich im 16. Jahrhundert. Und das ist nicht zufällig in den Folgewirkungen auch der Religionskriege der Zeitraum, in dem Völkerrecht entstanden ist. Das ist ja nicht vom Himmel gefallen. Das ist eine Reaktion darauf, dass Menschen es nicht mehr einfach hinnehmen wollten, hilflos vor Kriegen zu stehen. Und einer der Vordenker dieser neuen Bewegung war Hugo Grotius. Er hatte erkannt, dass Kriege unser Gerechtigkeitsempfinden zutiefst erschüttern und suchte nach Lösungen in der Formulierung gemeinsamer Regeln in einem Völkerrecht jenseits religiöser Lösungen und Begründungszusammenhänge. Kleiner Aspekt am Rande, er hat in dem Vorwort zu diesem berühmten Buch über das Recht des Kriegs und des Friedens fast in einem Halbsatz, weil er auch sich bewusst war, dass er da etwas sehr Brisantes sagt, formuliert, dass man über all diese Dinge nachdenken müsse, et si Deus non daretur. Das ist später durch Bonhoeffer bekannt geworden, als wenn es Gott nicht gäbe. Ich finde das sehr interessant, dass diese Ursituation des Völkerrechts gar nicht anders kann, als sich mit dem Gedanken zu beschäftigen, eine Rechtsvorstellung zu entwickeln, die nicht nur für religiöse Menschen gilt, sondern die genau eine Verbindlichkeit hat, weil sie darüber hinaus wichtig ist. A tím se vlastně kruh uzavírá a vracím se okruhem k úvahám, které jsem zmínil ve své přednášce v kontextu 16. století. V 16. století to bylo to období, kdy v podstatě jako důsledek ničivých náboženských válek v celé Evropě začalo vznikat něco takového jako koncept mezinárodního práva. Začalo to vyrůstat z pocitu, že lidé již nechtěli jen tak akceptovat to, co se jim děje. Je to myšlenka, kterou formuloval Hugo Brocius, který řekl, že v podstatě války vždy otřesou naším hlubokým citem
pro spravedlnost a nutí nás k tomu, abychom hledali řešení. V podstatě jeho úvahy potom, nebo na jeho úvahy navázal Bonhoeffer, který v kontextu představy práva hovořil o tom, že právo musíme uvažovat tak, jako kdyby Bůh nebyl. Tím chtěl v podstatě vyjádřit, že musíme mít takovou představu práva, která nebude platit jenom pro nábožensky založené jedince, ale která bude obecně platná pro všechny. Der Literaturkritiker und Philosoph Walter Benjamin hat 1937 einen Beitrag in der Zeitschrift für Sozialforschung geschrieben, auf Einladung seiner Kollegen und Freunde, unter anderem Max Horkheimer, und hat dort eine These vertreten, die in der Folgezeit bis heute viel diskutiert wurde. Benjamin hat gesagt, das vergangene Unrecht, nein, die Vergangenheit ist nicht abgeschlossen. Und dagegen hat Horkheimer ihm widersprechend gesagt, nein, guter Freund, du irrst dich, das vergangene Unrecht ist geschehen und abgeschlossen. Und hat den sehr brutalen Satz hinzugefügt, die Erschlagenen sind wirklich erschlagen. Gemäß dieser Sichtweise befinden wir uns an einem indifferenten, gnadenlosen Universum, in einer Menschheitsgeschichte, die keine endgültige Gerechtigkeit kennt. Und Sie ahnen, dass das eine der großen Provokationen an die Adresse theologischer Redeweise ist. Kann es neben dieser trauernden und melancholischen Sicht auf die Welt eine Friedensethik geben, die mutiger in die Zukunft schaut? Und das wäre eben mein Antwortversuch gewesen, zu sagen, ja, in der Tradition einer internationalen Rechtsordnung, weil die nämlich den aktiven Einsatz für die Opfer von Gewalt schon heute einschließt, auch mit militärischer Hilfe, jetzt und nicht erst im Eingedenken, in Erinnerung an die Toten, an die Erschlagenen. V roce 1937 publikoval Walter Benjamin v CEČRI v sociologii, v časopise pro sociologii, svůj výzkum, také na vyzvání Horkheimera, ve kterém konstatuje, že minulost není uzavřena. Horkheimer s ním ale polemizoval, odpověděl na to, co se stalo, co bylo, to už je uzavřeno, a dokonce formuloval onu brutální větu zabití nebo ubití, už jsou ubití. A v podstatě z toho vyplývá takový velice pesimistický pohled, že jsme jako lidstvo zcela vydáni na pospás nelítostnému univerzu, vesmíru, který nezná spravedlnost. Jenže vedle tohoto melancholického nebo proti tomuto melancholickému pohledu na svět musí být možné vybudovat nějakou pozitivnější etiku míru. Mou odpovědí na tuto otázku nebo na tuto problematiku je vlastně mezinárodní právo, o kterém jsem již pohovořil, které v podstatě chrání oběti násilí už teď. Ich komme zum Schluss und möchte schließen mit einer Überlegung, die in ganz besonderer Weise sich auf den Ort bezieht, an dem zu sprechen ich die Ehre habe. Menschen in Prag haben, glaube ich, noch mehr als an anderen Orten in Europa die Erfahrung gemacht, skeptisch zu sein gegenüber billigen friedensethischen Appellen. Zu oft war dieses Land oder diese Stadt mit einer teilnahmslosen und hilflosen Weltöffentlichkeit konfrontiert, deren Verantwortungsträger sich himmelschreiendem Unrecht nicht in den Weg gestellt haben. Die Eckdaten muss ich Ihnen nicht erzählen, die kennen Sie besser als ich. Das Münchner Abkommen von 1938, damit eröffnete die französische, britische Appeasement-Politik den deutschen Faschisten ja erst den Weg zur Auflösung des damaligen politischen der damaligen politischen Konstellation. Die Bevölkerung von Böhmen und Mähren war ihrem Schicksal überlassen. Das war nicht so viel anders, als 68 sowjetische Panzer den Prager Frühling brutal beendeten. Da gab es im Westen sicherlich Bedauern, Sympathie für die Opfer, aber es fehlte an der Entschiedenheit einer der praktischen Fähigkeit, einem militärischen Überfall Einhalt zu gebieten.
die 1969 eingeleitete westdeutsche Ostpolitik arrangierte sich mit Moskau und mit den repressiv verwalteten Satellitenstaaten. Erst mit dem Prager Vertrag von 1973 zwischen der Bundesrepublik Deutschland und der Tschechoslowakischen Sozialistischen Republik wurde die völkerrechtliche Nichtigkeit des Münchner Abkommens besiegelt. So spät, könnte man sagen. Später fand dann die Bewegung der Charta 77 weltweite Anerkennung für den Mut und die Zivilcourage der politisch verfolgten Mitglieder, deren Engagement bis heute zu den menschenrechtlichen Grundlagen eines neuen Verständnisses von Europa gehört. Úplně k závěru bych chtěl předložit jednu úvahu, která se vztahuje k tomuto krásnému městu, kde mám tu čest nyní pobývat. Sice Pražané, lidé, kteří žili v Praze, byli příliš často konfrontováni s lhostejnou nebo bezmocnou světovou veřejností, jejíž političtí představitelé se nepostavili dostatečně jasně do cesty zjevnému bezpráví. Mnichovskou dohodou z roku 1938 otevřela německým fašistům britsko-francouzská politika appeasementu cestu k rozbití tehdejšího politického uspořádání. Obyvatelé Čech a Moravy byli zcela ponecháni svému osudu. Úplně stejně, jako když v roce 1968 sovětské tanky brutálně ukončily Pražské jaro. Tehdy Západ sice projevil lítost a soucit s oběťmi, ale jinak neudělal nic. Chyběla rozhodnost a praktická schopnost tu vojenskou agresi zastavit. Západoněmecká Ostpolitik, která započala v roce 1969, se s Moskvou a s represivně spravovanými satelitními státy prostě smířila. Neplatnost Mnichovské dohody z hlediska mezinárodního práva potvrdila až Pražská smlouva mezi Spolkovou republikou Německo a Československou socialistickou republikou z roku 1973, tedy takto pozdě. A hnutí Charty 77 si ještě o něco později získalo celosvětové uznání za odvahu a občanskou statečnost svých politicky pronásledovaných členů. Jejichž angažovanost je dodnes jedním z lidskoprávních základů nového pojetí Evropy. Das wirkliche Schlusswort soll ein berühmter Sohn dieser Stadt haben, Václav Havel, ein Zitat, das ich im tschechischen Kulturzentrum in Brüssel zum ersten Mal gesehen habe und dann den Spuren nachgegangen bin. Das ist schon von 1985, ein Interviewband, der 85, 86 redigiert wurde, also noch vor der Samtenen Revolution, der Wahl ins Amt des Staatspräsidenten und wo Havel darüber nachdenkt, was es mit ihm macht, eigentlich als Künstler sich viel lieber anderen Dingen zu widmen. Und immer wenn er diese Fluchttendenz hat, wird er sich erinnern an das, was Batoschka ihm einmal gesagt habe. Und das ist dieses berühmte Zitat, dass die wirkliche Bewährungsprobe eines Menschen darin besteht, dass man ihn wirklich kennenlernt, nicht in der Rolle, die er für sich selber erfunden hat, sondern wie er die Rolle ausfüllt, die das Schicksal ihm überträgt. Na závěr bych chtěl nechat promluvit asi nejproslulejšího syna tohoto města, Václava Havla. S tím výrokem, který bych rád parafrázoval, jsem se poprvé setkal v Bruselu, v Českém centru, ačkoliv je to výrok, jak jsem posléze dohledal, ještě mnohem starší, pochází z let 1985 a 86 z rozhovoru s Hvížďalou, z Moci bezmocných v češtině. A je to výrok, který tedy pochází ještě z období, než se stal prezidentem, kdy často říkal, že by chtěl dělat něco jiného než politiku, že by se chtěl zabývat uměním. Ale pak si vždy připomenul, a teď tedy bude ta parafráze, následující Bartuškovu devizu. Než promluvím, musím se kousnout do jazyka a připomenout si, co mi jednou řekl Patočka, a sice, že skutečnou zkouškou pro člověka není to, jak dobře hraje roli, kterou si sám pro sebe vymyslel, ale jak dobře hraje roli, kterou mu určil osud. Danke Ihnen ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit und Ihnen für Ihre
mühsame Arbeit. Bin hoffentlich nicht zu viel. Děkuji vám za pozornost a taky děkuji za překlad. Já taky moc děkuji za přednášku profesora Leše k tomuto aktuálnímu tématu z etické perspektivy, kde poukázal na některé kategorie, které možná v tom etickém diskurzu nejsou vždycky tak silně přítomny, kdy poukázal nebo ukázal nějaké možné kontury budoucí etiky míru a zároveň tuhletu stavbu propojil také s aktuální tematikou a zároveň také s osobnostmi tohoto města, jako byl Václav Havel. Teď by byl čas na vaše otázky, na našeho referenta, které budou samozřejmě patřičně přeloženy do němčiny, aby jim porozuměl a mohl pak na ně odpovědět. Prosím, vyčkejte, až kolegyně vám předá mikrofon, aby vás bylo dobře slyšet, aby vás slyšeli také ti, kdo nás sledují na streamu a samozřejmě také pozvání pro položení otázek, to platí také pro ty, kdo nás sledují online, i ti můžou položit otázku, která pak bude reprodukována a položena našemu referentovi. Tak prosím, máte nějaké otázky, neváhejte. Jo, děkuji. Jsem Tomáš Novák a já jsem zde v Praze studoval v druhé polovině 80. let. Zažil jsem tady takzvanou sametovou revoluci a byl jsem hrdý jako Čech na to, že jsme vlastně tu změnu dokázali bez násilí. Že zvítězili vlastně síly, které byly v podstatě pacifistický, a nikoli tady, řekněme, lidé, kteří tady pod parketama měli nějaké zbraně. To jsem chtěl říct na úvod. A moje otázka je, proč mluvíte o tom, že ruská církev pod eticky omlouvá násilí, když to západní křesťané dělají také. Když západní křesťané také omlouvají násilí v Iráku, v Sýrii, v Libii, v Afghánistánu. Myslím si, že by bylo dobré o tom mluvit v nějaké zřetelné rovnováze. Ja, danke für Ihre erste Bemerkung und für Ihre Frage. Beides ist sehr wichtig. Zum Ersten kann ich nur sagen, das ist ein Grund für die Bedeutung des Blicks hierher, was hier passiert ist, hier in Prag, hier im Land, bedeutet für Europa und warum diese Art friedlich eine Revolution möglich zu machen, ein Vorbild ist und von allen wirklich intensiv angeschaut werden sollte. Já vám velice děkuji za vaši úvodní poznámku a také za vaši otázku. Obojí je podle mne nesmírně důležité. Ano, to, co jste zmínili, je skutečně důvod, proč by bylo potřeba se dobře podívat na Prahu. Protože vlastně Praha je vzor toho, že je možné uskutečnit mírovou změnu pro poměru, převrat. Myslím, že tady by se mnozí mohli od Prahy učit. Und zu Ihrer Frage, Sie haben völlig recht, dass es nicht akzeptabel ist, mit zweierlei Maß zu messen, die russische Orthodoxie zu kritisieren und westliche Kirchen ungeschoren davonkommen zu lassen, weil natürlich sie genau auch verstrickt waren und sind in Rechtfertigung von Gewalt.
Ich finde es nur nochmal eine ganz besondere Situation, wenn es so eine Konstruktion von Staatskirche gibt, also eine ganz enge Verbindung zwischen politischer Macht und einer religiösen Autorität. Und da würde ich schon einen Unterschied sehen und eine ganz spezielle Entwicklung, die eben in der russischen Orthodoxie ihren Weg gefunden hat. Und ich denke, das darf und muss kritisiert werden. Das schließt natürlich ein, dem Punkt würde ich Ihnen recht geben, dass mit der gleichen Ernsthaftigkeit es keiner westlichen Kirche einfach so durchgehen soll, dass sie nicht viel anders handelt. Das ist richtig. Aber meine Bemerkung war bezogen auf den aktuellen Konflikt zwischen Ukraine und Russland. Und ich denke, da ist eine klare Positionierung einer religiösen Autorität passiert. A nyní k vaší otázce. Máte pravdu, že nelze mít různá měřítka, měřit dvojím metrem, ale přesto bych řekl, že je tu rozdíl mezi tím, jak ruské a co ruské pravoslaví ospravedlňuje a západními křesťanskými církvemi, ačkoliv máte pravdu, že i oni ospravedlňují násilí. Ale řekl bych, že taková ta konstrukce, to silné propojení politické moci a náboženské autority, tak jak to vidíme právě u ruského pravoslaví, to je něco, co se prostě kritizovat musí. A to bych něco takového bychom museli kritizovat i takzvaně na našem dvorku. Ale máte úplnou pravdu, že by nemělo projít západním církvím, kdyby ospravedlňovali násilí podobným způsobem. Já si myslím, že já jsem ale ve své přednášce chtěl poukázat na to, co se děje teď aktuálně. Aktuálně v kontextu konfliktu Ruska nebo invaze Ruska na Ukrajinu. Oder noch anders gesagt, ich würde sehr großen Wert darauf legen, dass Religionen ihre Glaubwürdigkeit unter anderem dadurch beweisen, dass sie eher friedensstiftend sind als das Gegenteil. Und dass sie in große Probleme geraten, wenn sie sich als Brandbeschleuniger betätigen. Aber das gilt wirklich ausnahmslos für alle Religionen. Und die Kritik an die Adresse in Moskau, die hatte wirklich einzig und allein den konkreten Anlass als Grund. Já to řeknu jinými slovy. Jsem přesvědčen o tom, že by náboženství, všechna náboženství měla prokazovat svou důvěryhodnost jako mírotvorci a ne ještě přilévat olej do ohně. A to jsem měl na mysli tím, když jsem poukazoval na ruské pravoslaví a události v Moskvě. Taky děkuji za otázku i za odpověď. Zeptám se, jestli není náhodou nějaká otázka ve streamu, pak tam není, tak můžu předat slovo vám. Dobrý večer. Děkuji moc za to všechno, co tady zaznělo. Já bych se rád zeptal na problematiku mezinárodního práva veřejného. Jak tady bylo zmíněno již vícekrát, zejména teda v druhé části přednášky. Ale ta moje otázka směřuje vlastně k tomu, co zaznělo hned v úvodu. A sice to, že pan profesor v souvislosti s tím, jak zmiňoval tu cestu idealismu a realismu, tak řekl, že mezinárodní právo a právní řády jsou spíše v té rovině toho idealismu, tedy jinými slovy jsme rádi, že je máme, ale příliš jim nevěříme. A dotaz tedy zní, jaká funkce těchto právních řádů tedy jako v současnosti je, dle jeho názoru, a co by se muselo stát, aby ta vynutitelnost práva a důvěryhodnost těchto právních systémů vlastně byla znovu obnovena v souvislosti s tím mezinárodním kontextem. Zda je to vůbec možné, protože jako bezzubost práva je asi to nejhorší, co se právu může stát. Ja, herzlichen Dank für diese sehr kluge Frage. Sie haben tatsächlich einen möglichen Widerspruch.
in meiner Darstellung aufgedeckt. Wenn ich einerseits Idealismus kritisiere, andererseits einen idealistischen Ansatz dann stark machen will. Ich würde es insofern verteidigen, dass ich der Meinung bin, dass rechtliche, international rechtliche Regelungen bei all ihrer noch vorhandenen Schwäche auf lange Sicht die Kraft haben sollten, Verbindlichkeiten zu definieren, die größer sind als das, was wir jetzt haben. Und das sind ganz lange, langsame Schritte. Und einer davon ist eben die Etablierung eines internationalen Strafrechts. Das ist noch gar nicht so lange auf den Weg gebracht. Und wir wissen es aus den Erfahrungen mit den ehemals jugoslawischen Staaten, den Verbrechen, die dort begangen wurden, wie schwierig das war, wirklich Recht zu sprechen. Wir wissen auch die vielen Fälle von Anklagen gegen afrikanische Warlords und Staatenlenker, die nie wirklich zur Rechenschaft gezogen wurden. Insofern ist das ein Anfang, ein zaghafter Anfang. Aber, und das ist jetzt keine Rückzugsstrategie, ich bin in der Tat der Meinung, und ich bin kein Jurist, ich bin Ethiker, dass ich mir das Recht rausnehmen darf, als Ethiker Ideale zu reflektieren. Und natürlich die dann mit der Wirklichkeit auch konfrontieren. Aber sonst würde ich Ethik abbrechen und gleich in dieses System Recht übergehen und ethische Ideale gar nicht mehr als eine Möglichkeit von Veränderungen ansehen. Und das Beispiel, was wir eben gehört haben, das der Samtenen Revolution, war ja auch ein sehr schönes Beispiel für pazifistisch motivierte Akteure, die eine Idee hatten, die zu einem Ziel gekommen ist. Also insofern ist das letzte Wort über Ideale gleich welcher Art noch nicht gesprochen. Ideale hast du nicht das letzte Wort. Velice vám děkuji za tuto nesmírně chytrou otázku, kterou jste upozornil na možný rozpor v mých úvahách a v mé přednášce. Na jednu stranu kritizuji idealismus, ale na druhou stranu se ho zastávám a propaguji ho. Já si myslím, že při vší slabosti nynějšího systému mezinárodního práva je mezinárodní, nebo má mezinárodní právo přece jen alespoň nějakou moc fixovat nebo etablovat závazky. Podívejte se vlastně na to váhavé, ale přesto nadějné etablování mezinárodního práva v posledních letech. Je to opravdu velice mladý vývoj, v podstatě teprve v kontextu válek v bývalé Jugoslávii. Jak to bylo náročné postavit zločince z Jugoslávie před mezinárodní soudní tribunál, ale minimálně takové pokusy byly, někdy se to povedlo. Je to takové váhavé, protože vím, že existuje velká spousta afrických warlordů, u kterých se to, ač byly obžalováni, nepodařilo a před soud postaveni nebudou, přece jenom ty první váhavé kroky už zazněly. Toto je tedy úplný počátek. Já jako etik, nejsem právník, reflektuji ideály. Ačkoliv je konfrontuji s realitou, tak pořád jsem zastánce těch ideálů. Kdybych se stal pouhým právníkem a odhlédl od nich, tak bych s tou etikou musel skoncovat. Ale já si myslím, že třeba sametová revoluce je fantastický příklad toho, jak pacifisté se svými ideály nakonec dosáhli svého cíle. Takže jsem přesvědčen o tom, že ideály, tedy etika, ještě neřekla své poslední slovo. Děkuju. Čas letí neuvěřitelně rychle, takže máme čas na poslední jednu až dvě otázky. A vidím jednu zdvižnou ruku vzadu, tak bych poprosil, aby Luisa předala mikrofon a otázka mohla zaznít. Děkuji za tu skvělou přednášku. Možná navážu trošku na první dotaz. Současný papež František vlastně velmi vyzývá v tom rusko-ukrajinském konfliktu, nebo spíš té ruské agresi, k mírovým řešením. Ale vlastně ten jeho hlas není v Evropě brán jako validní, jako něco, co by přispívalo k řešení té situace. Ukrajinci samozřejmě to nesou velmi těžko.
A co hůř, ruská propaganda vlastně papeže Františka zneužívá ke svým cílům. Není to vlastně taky takový nějaký velmi nešikovný idealismus? A vlastně v kontrastu s tím, jak jste mluvil o tom ruském zneužívání náboženství, vlastně jako ruského pravoslaví, že jo, tak tady vlastně papež se možná snaží být jakousi protiváhou, ale že by to bylo o mnoho lepší, se asi nezdá. Ja. Ja, danke für die Frage. Also der Papst hat einmal mehr einen nicht mehr zu überbietenden Beweis erbracht, dass er nicht unfehlbar ist. Also er hat einfach etwas gesagt, was sehr ungeschickt war. Ich glaube zu ahnen, was er sagen wollte und damit kann ich leben. Das ist seine Aufgabe, zu Frieden zu mahnen, über den Krieg zu klagen. Aber die Worte, die er gewählt hat, waren die denkbar ungeschicktesten, wenn er praktisch zur Kapitulation auffordert. Das ist nochmal was anderes, als Friedensverhandlungen langfristig oder mittelfristig anzustreben. Und damit ist er, ohne dass das seine Absicht war, parteiisch geworden und hat der anderen Seite in die Karten gespielt. Und das fand ich einen ja, schwer verzeihbaren Schachzug. Es gibt Beobachter, die sogar den Verdacht äußern, dass er aus nicht unproblematischen Gründen so einen sehr weichen Kurs mit dem Patriarchen in Moskau fährt, weil es auf ideologischer Ebene durchaus auch Allianzen gibt. Aber die haben eigentlich nichts direkt mit dem Krieg zu tun und den Lösungen, die gesucht werden müssen. Oder anders gesagt, dafür zu plädieren, dass Gewalt ein Ende haben muss. Und das gehört ja auch zu den Erfahrungen. Das wird so sein, das wird nicht in alle Ewigkeit so weitergehen. Es wird allein aus Gründen der Ermüdung irgendwelche anderen Entwicklungen geben. Aber das Bild der weißen Fahne war das denkbar ungeschickteste Motiv, was da ins Spiel gebracht wurde. Ano, moc děkuji za tuto otázku. Papež nám skutečně předložil nepřekonatelný důkaz o tom, že není neomylný. To, co řekl, bylo mimořádně nešikovné. Já si myslím, že tuším, co asi chtěl říct, dovedu si představit, že chtěl nabádat k míru, ale řekl to těmi nejnešikovnějšími slovy, jaká vůbec mohl zvolit. Vyzývat někoho ke kapitulaci je přece něco jiného, než usilovat o mírové řešení. A tím vlastně také zaujal stranu, v tom, nebo se postavil na jednu stranu toho konfliktu a to je téměř neprominutelné. Pozorovatelé z Vatikánu zmiňují dokonce, že to celé má velice problematické pozadí, kdy papež usiluje o určité aliance s moskevským patriarchou, ale to řešení, které zvolil, to bylo to nejméně šikovné, které mohl mít. Samozřejmě dává smysl nějaký pledoje za mír, protože válka nemůže pokračovat věčně. Mír musí nastat už jen z důvodu opotřebení všeobecného, ale požadovat hned bílou vlajku, ten obraz bílé vlajky obecně, to bylo skutečně to nejnešikovnější, co mohl říci. Was ich gerade gesagt habe, würde ich dem Papst auch persönlich sagen, das könnte ich, weil er im Herbst uns besuchen wird aus Anlass der 600-Jahr-Feier unserer Universität, aber ich glaube nicht, dass ich dazu eine Gelegenheit bekomme. To, co jsem právě řekl, bych papeži klidně řekl i osobně do očí, možná bych i mohl, protože přijede na podzim na Lovaňskou univerzitu při příležitosti jejího výročí jejího šestistého, jeho založení před 600 lety, ale myslím si, že k tomu nakonec nebudu mít příležitost. Tak já jsem avizoval, že je možnost pro jednu až dvě otázky. Pokud je ještě jedna stručná otázka, tak ji můžeme položit. Pokud
už není, tak bych chtěl velmi srdečně poděkovat panu profesoru Lešovi za jeho poutavou a zajímavou a věřím, že i impulzu plnou přednášku pro nás všecky. Paní překladatelce Sitařové za vynikající, pečlivý a suverénní překlad a tlumočení a vám všem za vaši účast, za vaše naslouchání, za vaše přemýšlení a za vaše otázky. Děkuju vám a hezký večer. Platforma Dominikánská 8 se bez vaší podpory neobejde. Pokud vám naše činnost připadá smysluplná, pomůže nám i 20 koruna za shlédnutí videa. Předem vám děkujeme.